Tak zdravím raptoři, tady Kruby a tohle to už je poslední mise naší série z Armies of Exegol. Ano, už to máme tady po nějaký tý době. Pro některý je to zklamání, pro některý je to zase dobrá zpráva, protože si někteří z nich řeknou, cituji, jo, konečně už to skončilo, takže bude natáčet něco jiného, co bude konečně bavit mě. A tak dále, a tak dále. Tohle to už bych tady nechtěl rozebírat, každopádně tohle to je poslední mise a já všem děkuju za sledování už předem. I když bych to měl říct spíš na konci videa, ale já prostě musím poděkovat nejdřív předem a potom, jestli se mi vůbec podaří zvládnout tu poslední misi, tak bych poděkoval určitě i potom. I když nevím, jestli tu poslední misi zvládnu, protože počítám s tím, že to bude dvakrát víc těžší, než byly ty ostatní mise. Nebo dokonce i třikrát víc těžší. Nevím, už bych to nezdržoval a jdeme na to. Absolutně netuším, co nás tady v té misi bude čekat. Nic jsem si nevyspoileroval. I had not expected to see you again. Then that makes two of us. I said I would be here. My word does not come lightly. We have reached the endgame, Draga. Our future is in the balance. Ruanon's magic has carried me thus far. I will make the most of it. This will be a hard-fought victory, human. Indeed. Karin has begun the ceremony. He has awakened the two fathers of the fallen. Our world is dying. The tower awaits. Let us go there now. Meet my army at the steps. I will be there. I shall not doubt you a second time. No, tak tohle to bude docela zajímavý. Už jste si mohli všimnout, že teďka tady máme čtyři postavy, nebo no postavy, včetně Tia Morgy, která s námi zůstala. Máme tady čtyři postavy, o který se musím starat a který nesmí zemřít. Podíváme se nejdříve na tu základnu a potom se podíváme, co nás čeká za úkoly. Počekávám, že sakra těžký úkoly to budou. Koukám, že tady máme, takže já mám nakonec, já se budu starat o říši a zároveň o ty svoje, jo. To znamená, že já můžu vést Alrika. A sakra, tak to bude opravdu těžký se starat o dvě mise zároveň. To bude těžký tohleto. No. Dobře, jdeme na ty úkoly, co nás čeká v poslední misi. Zaveďte Alrika a Dragu ke vchodu do obsidiánové věže. A kde pak ta obsidiánová věž je? Ono blikalo něco tady, ale já jsem se nestihl podívat. Tak nejspíš to bude někde tady, no. Zničte všechny základny padlých. Alrik a Drago musí přežít. Aha, takže když mi zabijou Tia Morgu nebo Lorda Sita, tak to jako nevadí, jo? Nechtěl bych to riskovat. Vangaratová armáda blokuje cestu k obsidiánové věži. Alrik a Drago se musí dostat ke věži, kde Keran ovládá srdce prázdnoty. To bude opravdu těžká mise, už to vidím teď, no. Sakra, tak kde mám začít? To bude docela obtížný tady toto, protože já se jako nedokážu starat o dvě základny zároveň, jo. No začínáme úplně stejně jako vždycky. Akorát. No to bude opravdu. To bude opravdu tvrdší oříšek, tahle mise. Dvě základny, no to ne. Ale jsem rád, že mám tady lidi, protože jako. Máme tady Alrika, ještě to jeho kouzlo. Vangarath, I owe you for the hospitality of your dungeons. Tak tady mají zvoní základnu, no oni mají zase v tom sklepení, což se dalo čekat. Protože odkud jinde by se asi brali, ne? Podíváme se na mise. Čekat, zavejte Alrika ke vchodu. Zabijte Vangarata. Jo, to je další úkol, který nám tady přibyl. Jo. To já vůbec nevím, jak mám začít. Hlavně oni se ty suroviny utrácejí dohromady, jo. Když já koupím něco u říše, tak jakože to je dohromady ty suroviny, což bude o něco těžší. Ale měl bych to zvládnout. Už jsem zvládnul plno jiných misí, byly daleko těžší. I když já nevím, jestli bude těžší i tato mise. Ale dobře. Tak jo. Začneme teda stavět jako obvykle.
stavět tyto baráky, hnízdo harpí a tak dále. Sakra, ty lidi mi docela chyběli. Za ty lidi se mi hrálo asi nejlíp, abych pravdu řekl. Ty lidi byli asi nejlepší, no, protože jako ta kampaň mě nejvíc bavila za ty lidi, mají lepší příběh. Líp se za ně hraje, bych řekl, ale podle mě jo, takhle to vidím od svýma zelenýma očima já, takže vy ode mě nepřebírejte ty názory a udělejte si na to vlastní názor. Jo, budu za to rád. Sakra, ty lidi zase, katapult, chrám, máme tady kněze, no konečně nějakou, kněz je prostě nejlepší jednotka, která uzdravuje. Jo, společně s tím, jak on se jmenoval, zaklínačem, no, který byl od těch trpaslíků, ten taky dobře, to je taky dobrá jednotka, ten zároveň i útočí, což je taky good, ale toho jsme tady měli ani ne třikrát, čtyřikrát. A předpokládám, že kněz může léčit i ty moje barbary. Přestože k ním nepatří jakože do říše, tak by to mělo jít i tak. Tak, co nám tady ještě chybí? Já si udělám dílnu gnomu, určitě budu chtít používat katapulty. Katapulty a troly. Oboje je dobrý. Oboje má svoje výhody i nevýhody. Teďka se mi budou verbovat jednotky rychlejš, až si tady udělám vylepšenou kasárnu. No jo, zase dvě jednotky zároveň. Jo, ono už to vylepšený je, ta vylepšená kasárna. Aha, dobře, tak to jo, aspoň mi ušetřili práci. Budu potřebovat hodně dřeva. A nejsem si jistý, jestli bych zrovna... Kam jde? Jseš vůl nebo co? Teď máš spoustu dřeva tady, tak nechápu, na co chodíš pro dřevo takovou dálku. Jestli teda vůbec šel pro dřevo. Ale pro co jinýho by asi šel. Stříhat to asi nebudu, protože je to poslední mise. A tady by ten střih byl takovej... No, je to divný, bylo by to škoda to sestříhat, když je to poslední mise. Očekávám, že vy budete prostě chtít celou tu misi. Beze střihu. I když to bude nějakou dobu trvat. I live to serve. Good idea. Huh? I am here, my lord. I am here. Honor is on our side. What is your charge? Where is evil hiding? Honor is on our side. Our war on Earth is too small. What needs to be done? I am here, my lord. More gems are needed. The building complete, master. The building. Prosím se udělat spoustu těch farem. What needs to be done? Co nám tady ještě schází? Nemám v tom moc přehled, no. Schází nám obsidianová věž, to už máme hotový, tak tady už vlastně máme všecko vybudovaný, ještě by bylo potřeba udělat si kasárny navíc. To bylo blbý místo stavět to tady, ale tak to je jedno. Uděláme si kratší hodně těch kasáren, stejně tak u těch barbarů tady. Jakože těch zlatých polí, u každého je 2,5, no, teď už je to nějakých 2,2 a to není zrovna moc. Ale až prozkoumám mapu, tak možná tam najdu nějaký suroviny navíc. Já si myslím, že určitě tam najdu nějaký suroviny navíc, protože je to poslední mise a to znamená, že budu potřebovat hodně zlata, hodně dřeva a hodně diamantů. Jo, asi tak. Tak ještě rčí pevnost, určitě budu chtít chodce, určitě budu chtít svoje oblíbené raptory. Dále. Už na to není. Tak vezmeme Tiamorgu, která tady zůstala s náma. A podíváme se, ona má totiž velký rozhled, no, takže...
se tady s ní podívám, porozhlídneme, jestli tady nejsou nějaký suroviny navíc, určitě by se mi nějaký hodili a taky bych chtěl nějaký využít. Pokud by to bylo udělané tak, aby mi nenapadali furt tu novou základnu, kterou si k těm surovinám postavím. Haleme se, tady máme surky. Jo, 2.7 tady máme, ale jako to je docela daleko od té naší základny, takže nevím, jestli by to bylo vhodný, ale tak jo. Potřebuji těch surovin opravdu hodně a to za to se mi bude fakt hodit. Tak koho tam pošlu, že by tohle, jestli tam vůbec dojde, to nevím, ale můžeme to zkusit. Teď bych se podíval k té obsidiánové věži. Tu musíme zničit. Oh, počkat. Bleskové věže padlých. Přes ně neprojdeme, jo, teď jsme přes ně prošli už hodněkrát. Ale oni jsou hodně silní, teda koukněte, no. Ještě, že jsem tam vzal tu královnu Tiamorgu. Kdybych tam vzal někoho jinýho, tak je na první ránu chcíplej. Takže když neprojdeme přes ně, tak projdeme pod nimi. Ty myslel přesně tohle to sklepení. Ale jako já nevím. Když s nima půjdu sem, tak stejně na ně došáhne ta věž, takže to není úplně ideální. Ale když mi nic jiného zbývat nebude, tak prostě musím. Tak, tady už to máme skoro všechno hotový. No ale je to rychlejší, abych pravdu řekl. Je to rychlejší díky tomu, ta základna jakože vybudovaná je rychlejší díky tomu, že my tady postavenou, že my jsme ji napůl postavenou měli. Jo, padlí útočí, já to vidím. Tak, rychle. Sešleme kouzlo za Alrika. To by chybělo tady to. To je nejlepší kouzlo tohleto. Ty vole, a jak... Tak rozvědčíci, ty mi tady chyběli. No. Tak jako jestli budou furt používat rozvědčíky, tak... To asi nezvládnu. Výhodou mám tu, že on je nevidí vlastně, no. Už ho zapte. Tak, super. No to bude fakt těžký tady to. Furt na mě útočí i tady na té základně, to bylo střihlý. Furt na mě útočí tadyhle, můžu být rád, že na mě neútočí s nějakýma velkýma jednotkama, ale zatím s tou menší armádou. Ale potom to teprve přijde. To je jistý. Tak, co se týče teda té nový základny, tak ještě nemám na to ani suroviny, abych to tady vybudoval. Abych tady vlastně postavil spoustu totemů na obranu a tak dále. Protože... Tahle ta základna je blízko té nepřátelské, což je docela blbý. A budu muset využívat hlavně ty totemy. Předpokládám, že oni se budou brát přímo zprava, tak proto ty totemy stavím jako první napravo. Kdyby náhodou, ale nevím jako. Třeba by to brali i zleva. Kdo ví, no. Nic jsem si nevyspoileroval. Tady ještě nemám všechno vylepšený, já bych chtěl právě i ty mantikory. Jsou dobrý. Čeká, co k ním vůbec potřebuju? Kamenný kruh a tyhle ty věci. Tak jo. Určitě si jich udělám hodně těch mantikor. Jenomže teďka na to ani není dostatek financí, to je jedna věc a druhá věc je právě to vylepšení, no. Tak a doupě mantikor, to je takový hlavní, jakože hlavní barák, no. Tak. Taky nějaký lítací jednotky, tak proto právě chci mantikory, protože oni si tady hodně berou rozvědčíky a tyhle ty věci, tak právě na ty rozvědčíky chci ty mantikory, ale oni jsou hlavně dobrý na ty pozemní, když jich mám víc. Tady to zatím bude bránit Atia Morga. Tak, hodný, už jsou to temy postavený, ale ještě to nebude stačit. Ještě jich budu potřebovat víc, asi tak 10, no. 10 na tuhle stranu
a jde se tady na tu stranu. Jestli se budou brát i zleva, tak taky tam. Ústí pekla, my tady máme ještě ten barák na ty démony, tak určitě taky démony budu chtít použít. A sakra, už tady po mě jdou, já tu nemám nic, a tu mám jenom tu... No dobře, no, snad to zvládnou. Nevím, nic jiného tu nemám, co bych na ně mohl využít. Už se to začíná celkem rýsovat. Stoupá nám hodně zlato, což je dobrá zpráva. A taky vzal jsem si sem ty sedláky, protože tady už v té říšské základně už nám tady nezbylo žádný zlato, takže jsem si ty sedláky vzal všecky nahoru, ty, co to zlato těžili. Tady mám teda nějaký jednotky na tu obranu, protože s těma lidma zatím nehodlám útočit. Dále, tady to máme taky celkem dobře jakože na obranu. Dále, tady jsem se o to teďka nějak moc nestaral, hlavně jsem tady udělal ty totémy, což bylo nejnutnější, a jelikož mám hodně zlata, tak si jich můžu dovolit hodně, těch totémů, a taky by to chtělo ještě pár démantů, takže dřevo už ani nebudu nějak moc potřebovat. Teďka bych teda šel do toho sklepení a zjistil jsem, že ty věže, já jsem sem vzal démona totiž, zkusil jsem obětovat démona, aby mu ubral to těžké poškození, ale zjistil jsem, že ty věže nejsou jako obyčejný věže, které ty padlí měli. Ta věž má 3000 HPček. Jsou silný a nedají se vůbec zničit, takže bych... Takže bych radši šel do toho sklepení, no. Takže ještě to nemáme všecko. Ještě tady pár vylepšení zbývá. Hlavně teďka. Teďko to tady všecko dám. Na Manticory zvýší útok zlobrů a takhle. Takže tohle to už bychom všecko měli hotový. Teďka bych teda šel zautočit. Přímo do toho sklepení. A nebo... Ne, počkat, já už vím. Já využiju kopáče. Já se podkopu, udělám tam důlní šachtu přímo dolů, to by se hodilo. Jenomže nevím kam přímo, jestli by, jakože, abych se nepodkopal přímo, aby se nevykopali přímo tam, kde mají oni tu základnu, což je docela možný, že by se to stalo. No, tak uděláme čarodejnici, já jsem je využil, totiž já jsem je měl a už je nemám. Měl jsem 3. Jo, počkat, já ji tady mám, hele. Tak jo. Tak radši tam vezmu. Jo, ona to ještě nemá vyzkoumaný to kouzlo, aha. Já myslel, že jsem to dával. Tak kde to teda vylepším? Her nice, a myslel, že už to mám. No, jde to docela rychle. Takže už máme teda plno jednotek. Máme za barbary. Za tu říši nám ještě hodně zbývá místa pro život. Jako kdyby tady bylo zlatý pole, tak bych je určitě využil, ty sedláky, jenomže tady už prostě nikde není. Jakože já vím, že tady, ale to není zrovna bezpečné místo, protože tady mě několikrát zabili. Když jsem tam s nima šel, jakože když jsem to vzal skrz tu dyma, tak mě párkrát zabili občas, no, ty rozvědčíci. Tak nevím, jestli to zrovna dobrý nápad dostavět sem, protože moc bezpečný to tam není. Ale je to blízko té mojí základny, tak bych to zkusit mohl. Dobře, tak já to teda zkusím. Uvidíme, no. Jako to radši tam pošlu jednoho, nebudu tam posílat všecky. I když stejně už s nima nemám ani co dělat, jo, to je pravda, ale... Posílat na smrt je opravdu nebudu. Všechny ne. Heleme se, tak už ho zabili po cestě. Protože přímo tajtou cestou mě napadají, no, takže to není zrovna dobrý nápad. Tu základnu stavět, heleme se. Ty trolové budou stačit na ně, ne? No, to asi ne. Sakra, oni mi tady zabijou ty borony. No nevadí, asi udělám nový tady. Tady to stejně není dobrý místo.
Tak jo, jdeme zkusit to sklepení. Jdeme to zkusit s tou čarodějnicí teda takhle. Tak, prosákneme se dolů. No vida, já jsem se portnul přímo na tu jejich základnu. To já jsem nemohl vědět, že oni tady mají. No, tak teď aspoň víme, že já můžu zaútočit z povrchu. Já tady mám připravený ty temný čaroděje. Ale nemají to vyzkoumaný. Ach jo. Už zás. Tak vezmeme nějakou novou čarodějnici. Tak, prosákneme se zase. If we gain a foothold here, we can strike at the fallen from a strong position. Můžeme zde zaútočit ze silného postavení, říká Alrik. Jo, hle. No vidá, máme tady zlatý pole v hodnotě 5000 od každého jeden. No, to je dobrý. Tak jo, tak já se teda prosáknu zpátky nahoru. I když ona už na to nebude mít manu, že jo? Nebo to asi nemá vliv. No už na to nemá manu, tak já mám tady druhou čarodějku. Tak, vezmeme tam ty sedloše. Haha, sedloše. Pro jistotu tam vezmu pár těch raptorů. No, kněze si tu nechám, těch mám málo tady. Aha, tak takhle. Já nemůžu úplně všechny, takže to udělám. No, tak to bude stačit. Co? To je tady jako jenom jedna jednotka? Já jsem je neměl označený. Už jsem se lek, že to nepůjde. Tak, na tohle je dobrá ta čarodějnice, no. Jakože i na toho démona, jinak... Jinak ne. Jinak se mi nezdá nějak moc dobrá jednotka, teda včetně démona, včetně tady toho kouzla. Proto jsem sem pozval sedláky, protože oni to mají rychle postavený, ten hlavní barák. Mají to rychle, no. Co se děje tady? Zase rozvědčík, kdo jiný, co? Oni si prostě nedají pokoj s tím rozvědčíkem. Ne a ne. Zapte ho toho pidlovokou zrůdu. Musíte pořádně na něj chrlit oheň. Tak, pořádně, dovolka mu to. No, dobrý. A prosil bych, abyste příště ten oheň chrlili přímo do jeho voka, aby pak neviděl. Haha, to už by bylo lepší. Tak, základnu bychom měli. Teda jakože základ. Teď chvíli počkám, až se to tam vybuduje a mezi tím bych teda zkusil jít do toho sklepení už. Lorda Sita nechám tady, ty hlavní jednotky. Nebudu riskovat. Pošleme si je zatím semhle. Čekat, zkusíme zautočit, jo už mám to kouzlo vylepšený, tak jo. Zautočíme rovnou z povrchu. Takže stoupni si zem, temný čaroději. Sešleme tam ten meteor. Z podzemí na povrch, to ne. Zemětřesko, to je ono, ale stejně se sílá meteor i tak, i když se to jmenuje zemětřesení, takže tak. Přímo na jejich hlavní základnu, nebo že přímo tady. To by bylo hodný místo, jestli teda může, jestli mu tam nebrání v cestě něco. Jo, hele. Akorát já se nemůžu podívat, jak se to tam jakože ničí. To nejde, no. Můžu teda dokonce dvakrát za sebou, koukám. Pěkný. Dokonce třikrát za sebou, to je tím, že to má vylepšený, jak by to nešlo. Tak, to je všechno. Tak víte co, když mám ještě jednoho, tak jim tam pošlu ještě něco navíc. Semhle, pak ještě. Semka. No. A ještě jednou. Tak. Teď doufám, že to mají zničený. Huh?
Tak, teďka už jsem teda připravený zautočit. Rozmyslel jsem si to, takže jsem všechny ty jednotky, co jsem měl tady, tak jsem je všechny poslal do toho sklepení. Takže je mám všechny tady. A tady už to mám teda taky vytěžený, co se teda týče tady u blízko u té jejich základny. Potom zase, tady to je taky všechno hotový. A surovin máme teda docela dost, takže teďka už jsem teda připravený zautočit s tímhle, zautočíme zatím s lidma. Protože tady už, jakože ty barbary potřebuju mít tady, no. To je všecko, co mám, hlavně mi tady nějaký místo pro život zabírají třeba ty nosklady, který nechci obětovat. Sice bych jako mohl je poslat na smrt, aby se mi vrátilo nějaký místo pro život, ale já si z nich udělám válečníky, až budu teda mít místo pro život. Budu je mít hned ty válečníky, protože je pořád lepší, než abych prostě čekal, než se naverbujou, no. Takže asi tak. No, takže já už teda jdu zautočit. Tak jo, máme tady pořádnou armádu, to bychom měli zvládnout s tímhletím. Sakra, ty lidi mi docela chyběli, no. Za ty se mi hrálo nejlíp, teda za ty lidi. Tak. Čekat, zapnou formace. Ještě tohleto, já jsem si dal do týmu toho kopáče, to jsem nechtěl. S tím jsem tady vybudoval totiž ty důlní šachty, takže takhle jsem si je vzal dolů, do toho sklepení, to jsem zapomněl zmínit. Tak. Teď katapulty, pak ještě, co ještě zbývá, tato skupinka. Pětka. Šest. Jo, to by mohlo stačit. Co se zase děje tady, rozvědčík? No jasně, to jsem si mohl myslet. Ani moc nemám místo na mantikory, no, což je docela škoda, že nemůžu mantikory, nemám na ně místo pro život. Já jsem si spíš jsem si dělal třeba zlobry, troly a takhle. Ty zlobry už mi zabili pár zlobrů, ale hlavně jsem si udělal třeba ty troly, no. Už to nebudu zdržovat a jdeme teda zautočit. Teda, to je armáda tohleto, takovouhle armádu jsem neměl ani nepamatuju. No. Teda. Počkat, já bych si vzal přece jenom nějaký ty troly, já tam chci mít víc jednotek prostě. Abych to dal na první pokus. Vezmeme si tam i trola. Zlobra teda, takhle. A to je všecko. Tak, už je tady máme, takže sedmička a zlobr. Tak jdeme na to. Mám připravenou armádu a jdeme na to. S takovouhle armádou je teda musím porazit na první pokus. To znamená jakože jednorázově. Sakra, oni už to tady mají tu půdu. Já jsem se chtěl ještě jakože připravit tím, že jim dám požehnání a vlastně tady ty blbosti. To jsem chtěl hlavně využít. Není to blízko u nich? Dobrý, není. Tak. Škoda, že já nemůžu za ně dávat jakože to skříšení, abych si je oživil. Ono to nejde dát automaticky, aby to dělali, sakra. Docela blbý. Hernice. Aby automaticky oživovávali, stejně jako to bylo za ty, jak se jmenovali, matriarchy, no. Ty automaticky z nich dělali kostlivce, ty taky byly dobrý v tomhle tom. Jinak nic jiného neuměli, no, pořádně, jakože nějaký kouzla, jo, ale nebyli zrovna útočný typ, ty matriarchy. Sakra, oni už nás napadají. Ještě jednu maličkost jsem chtěl. Ještě jsem chtěl tady udělat litánii. Aby byly obraný všechny jednotky po celý mapě, nevím, jestli to platí i na ty barbarský. Jo, na ty barbarský taky. Na toho raptora to taky jde. Tak jo, jdeme na to. Jak zdrhaj, mám jich hodně, co? To je ale přesila tady toto. Tak útok. Hezky do nich, jako první asi ty věže. By bylo potřeba. Teda oni tohle toho moc nemají. Oni tady mají jakože věže, tohleto. No jo. A půlka armády zase zůstane pozadu, co? To jsem si mohl myslet, když se o ně nebudu starat. Ale tohleto mi nedělejte, jako.
na ty věže tady mám hlavně troly. A oni tady toho moc nemají, to jsem si myslel, že jako tady toho budou mít plno, proto jsem si takovou armádu dělal. No, tady zase neměli, tady měli jako jenom jednoho sklízeče, jo. Jednoho jediného sklízeče tu měli. Paráda. Tak, knězové hezky healujou. Přesně jak jsem si to představoval. To ještě není všechno, ještě tady mají tu hlavní základnu přímo tady. Jako, jestli je hlavní, to přesně nevím. No výborně, skvělá práce katapulti, hezky jste mi obětovali jednoho z mých knězů. To nemůžou být trošku opatrný. Teda kolik tady toho zlata mají? 11 000, jo? Proč oni musí být vždycky víc než já? To je skoro nefér. Tady nám věže nemohou ublížit, jo? A co znamená teda to kouzlo? Můžu do toho jako jít? No to vyzkouším s kopíníkem. Zabije mě toto kouzlo? Ne, nezabije, tak jo. A co to jako znamená? Jo, to ukazuje přesně pod tu věž a ukazuje to všechny takhle tím kouzlem nebo jenom jednu. Jo, to ukazuje jako na všechny. OK, dobrý. Tak to jo. A co po mně asi chtějí? Abych vyvolal kouzlo z podzemí na povrch, co? Máme tady ohnivý déšť, který můžou vyvolávat jedině ty temné čaroděje a ty já zrovna u sebe nemám. To je vlastně takový ten meteor, jak jsem používal. Ten mi vždycky hodně pomohl, no. Tak, já nemám právě ty temný čaroděje. To já jsem si moc nedělal. To můžou jenom ty temný čaroděje, vaj. No nevadí, tak jdeme zautočit s nima. Co se tady na mě? Tak ještě moment. Je zajímavý to, že když tady těžím suroviny, tak ty barbaři to můžou rozsyn do toho říšskýho baráku. Zajímavý. Ono to nakonec jde, no jsem si říkal, že to nejspíš nebude, že to je blbost. Ale ono to jde. Dobře, tak jdeme teda zautočit. Mám tady ten ohnivý déšť, ale ten může jakože taky do podzemí, nebo takhle na zemi i v podzemí, ale nemůže jako z jeskyně na povrch, to nemůže, to je jedině... No prostě by toho musel být blízko, takže dáme ten útok meteoru. Jakože ten ohnivý déšť je lepší, jo, ale... Ten nemůže dělat to, co tohle, takže zkusíme to. Tak, už vidím, jak jim tam mizí ta mana. No ale já se nepodívám, jestli je to zničený nebo ne, no. Jako. Čekat, ale mohl bych se podívat tou Tiamorgou, ona má ten pohled vlastně. Vidí daleko, no. Čekat, tak ještě kousíček. Jo, hele. Nedošáhne na mě, že ne? Jo, nedošáhne. Tak jo, tak ještě kousek. Manu na to mají dost. Tak. Teď už to budou mít zničený. Vida. Super. Tak. Další věž, která je přímo tadyhle. Radši si je odvedeme pryč, aby mi tam takhle nepřekáželi. Ale koukám, že ten blesk tady furt je, on tam zůstal, jako by tam zůstala i ta věž, ale to tak není. Tak, teď tohle. Ještě jednou. Tak, to bude stačit. Uděláme se radši se pojistíme. Tak ještě jednou, jo, sakra, ona se opravuje ta věž. To jsem si mohl myslet, tak přece jenom je na té půdě, no, takže ještě jednou by to chtělo. Tak jo, teď to mají určitě zničený, tak jo, teď by to chtělo manu. Už žádnou nemají. No, tak než se jim to doplní, což nebude dlouho trvat, protože oni mají vylepšený to, aby se jim ta mana rychle obnovovala. Ale přesto to bude chviličku trvat, než se jim to doplní, no. Takže počkáme. Tak, a zbývá poslední věž. Tak, no a co potom? No. Tak potom by bylo potřeba ještě zničit tuhle tu základnu, anebo dojít rovnou k té obsidiánové věži.
tak já si myslím, že ta obsidianová věž má jakože větší přednost, protože tam musí jít Alric. Tak, čekaj, nemám tu Tiamorku tady, podíváme se, jestli ta věž je zničená. Ne, ještě ne, oni na to nemají manu prostě. Dobře, no, tak ještě kousek zbývá. Tak ještě? No, koukám, že oni mají manu, ale jenom některý z nich. Teď už to bude určitě zničený, podíváme se. Jo, už. Tak jo, tak věže bychom měli hotový. Co teď? Teď nejspíš budu pokračovat za ty, co jsou dole. No, jestli tady vůbec je ještě někam, jestli tady ještě vůbec je co bych mohl zničit, jako v čem je ještě pokračovat. Jo, hele, tady vidíme ještě další. Čeká další věž, že by tady byla. Asi jo, ona bude někde nahoře. No tak takhle, těch věží tady bude víc. No jasně. To potom jo, no. Tak se vezmeme teda všechny ty čaroděje temný, co pak se zase děje na povrchu. No, to se teda mě utočí. To zvládá jakž takž. Díky knězům, kterým si je tady takhle hezky vzkřísím. Tak to zvládaj. Tak, teď potřebuju teda ty čaroděje, uděláme to samý. I když já ale nevím, jestli tam ta věž je. No jakože, má tam bejt, jenomže já na ní vůbec nevidím. Vůbec. Ty věže asi budou po celým, co? Tohle to zrovna není dobrý, já tady nemám skoro žádný elfy na ty vzdušné jednotky. Už je blbý. Mám jenom pár jednotek. No, opravdu naše směšné spojenectví. Děláte jako, že jste se s nikým nikdy nespojili. Tak, teď jdeme zničit tohle město. No tak, jo, ty baráky. S trolama zničím ty věže. Od toho tady mám ty troly a ty katapulty. Tak. Vida. To by šlo. Dělají tady rychle, zničte jim to. Tak, výborně. Jo, přestože já jsem původně chtěl zautočit na tuhle základu z povrchu, no, ale... Nebylo, není třeba, no. Není třeba. Stačí, když každý z nich to vyvolá jenom jednou. Když jich mám víc. Tak tady na to přesně ani nevidím. Hele, jako takhle. Takhle by to nešlo, hoši. Já potřebuji, aby se zautočili všichni pohromadě, a ne, že jedna půlka bude vzadu a druhá bude útočit, jo? No i když. Takhle to je furt, no. Co nadělám. To už prostě tak je nastavený. Heleme se, Vangarat. Zabijte ho. Cože, on má 8000 HPček, jo? Kde to vzal ten hajzl? Dojej, zabte ho. Rychle. Pořádně, než mi zabije všechny troly. Protože já nemůžu i toho druhýho oživit. A jo, můžu, on jenom nebyl zelený. Tak, cípni. 300 poškození, jo, hajzl jeden. Tak. Boj byl tují. To jo. Tak jeden úkol už bychom splnili. Teď ještě zbývá teda jim rozporcovat tu lesu základnu, což nebude vůbec žádný problém. Tak, a kde je teda blízko ta obsidianová věž? Jakože, co to je ta věž, by mě zajímalo. A kde to? Kde ta věž hlavně je? Ještě jsem neskončil s tou Tiamorkou tady. Kde pak jí mám? Tu. Nevidím na ty věže, no, tak jim to pak nemůžu zničit. No, ona je docela pomalá, než ona tam doletí. Jenom si to tady potřebuji takhle rozsvítit.
Jo, dobře. Tak jo, takže ji mají přesně tadyhle. Já jsem na ní potřeboval vidět, jinak by se tam objevilo neplatný cíl. Aha, tak to se tam objevuje pořád, jo. No to sice nechápu, jak je to možný, ale dobře, no. Tak úplně, že bych to měl rozsvítit, aby byla úplně vidět, takhle jakože. Teď zase zpátky. Teď už to snad bude. No já si myslím. Tak, teď jsem dle. Bude hračka takhle. Tak jo. Všechny věže, skoro všechny věže jsou teďka zničený. Teď už zbývá jenom jim roztřískat tady tu základnu. To teďka taky udělám, už tady mám nějaký jednotky. Sice jich tady nemám dost, jo, ale oni to bude stejně stačit. Tak, jdeme na to. No výborně. Sakra, ty knězové jdou zase jako první, no, protože, no to nevadí, hlavně, že mi je nezabili teďka. Si zase drží pozadu, no, to je jako prostě vždycky. Tu věž hlavně, zapte tu věž. No nevidím ty kameny. No, oni ještě ani nehodili, oni byli daleko. No dobře, tak co dál. No jo, tady jsem poslal to, no. Tady jsem poslal 3 noschledy na smrt, ale jenom 3, jo, takže to snad rotit nebudete. Tak, teď potřebuji další temný, tam další čaroděje přímo pod tuhle tu věž. Takže oni jich tady mají fakt hodně, no. No už to snad bude všecko. Ta obsidiánová je někde tady, jak mám šipku. A ono by projít nešlo skrz. To. To by teda fakt nešlo. Tak. Teď další věž. Čeka, to jsem nechtěl, jsem je omylem poslal k těm čarodějům, to jsem nechtěl. Tak. Teď tady. Mají jich tady opravdu hodně, no. Myslím si, že tohle to ani nebylo třeba si jich dávat hodně těch. Až takhle hodně těch věží. Myslím si, že to ani potřeba nebyla. Jo, už je zničená. Jinak ona by byla zelená trošku, kdyby zničená nebyla. Tak, další věž. Pořád jich mám hodně těch čarodějů, což je super. Tak, no tak tady na to už ani nevidím. To si to potřebuji trošku rozsvítit. Jinak by to bylo v pohodě. Teď zase zpátky rychle, až mi ji zabijou. No, další věž, už to bude všechno? Hotovo. To už je doufám poslední tohle, co se děje tady. Ježišmarja, tady mi nebudou základnu, ale... No já nevím, tady na mě nějak moc neutočí, no, což je zvláštní trošku. Počkat, já radši koupím ty váleční pokřiky, ať mám vyléčenou tu Tiamorgu. Ježišmarja, rozvědčík, jo. Tady? Tak ho snad zabijte, ne? Já tady nemám vůbec žádný jednotky, který by ho mohli zabít. Počka, tak já se aspoň rychle oživím. No asi nemůžu oživit toho... Čaroděje, jo můžu. Čaroděje tady už stejně ani nemám. Rychle zabijte ho. Nemám tady ani driádu, abych ho začaroval. Aby nemohl útočit. Jo dobrý, oni to zvládnou, tak jo. Tak. Tohle to už je, jo. Nebo ne? Není, je to zelený. Tribes are under attack. The enemy is attacking us. Tak, teď už jo. Teď dál. Teď už na to nemám manu, ale tohle to už je asi poslední věž. Nejspíš jo. Ježiši, tam jsou ještě ty. Jo, to jsem si chtěl udělat, ty démony hlavně. Ty taky. No, ty už asi potřebovat nebudu, co? Ale tak pro jistotu, no. Že zapte už. Tak, jdeme si všímat teďka.
Alrika Draga, aha, tak teďka jsem se o ně nestaral. A to není zrovna dobrý nápad se takhle o ně nestarat, mohli by mi je zabít. Ale už jsme blízko, co je vůbec tohle co za kouzlo, Charanexus, nezranitelnost, jo? Co to má bejt? Odsud se možná berou. No, nemůžu tam stoupit, nemůžu s tím nic dělat, no. Tak nevím. Ještě něco málo mají tady. No není to snad ono, ta obsidiánová věž? To asi ne. No prostě věž, jakože to vypadá jako věž. Jo, oni se berou od tajtud. Já je zabiju, hnedka se objeví nový. No, docela nefér tady to. Ale jo, máme to. Zničte všechny základny padlých, to už jsem udělal. To bylo teda tadyhle. Teď je zavíst ke vchodu, no jenomže. Nevím jako. To už jsem... Where is evil hiding? Swiftly and silently. Who needs healing? Tak tam radši pošleme ještě nějaký jednotky, jakož když oni to takhle budou furt. To nevypadá vůbec dobře. Teďka tam pošleme nějaký ze zdola. Oni se furt tady odsaď berou. To je blbý. Tak já tam pošlu kněze nějaký. No, všechny. Už tak udělám nový, no. Tak se podíváme teda tady odsaď, ze spoda. Jestli tu ještě něco mají. Další Charanexus. No výborně, takže se budou brát ještě tady odsaď, jo? No a jak to mám teda asi zničit, nebo co s tím mám vůbec dělat? Já bych byl opravdu rád, kdyby se už tam odsaď nemohli brát. Jo, tady je musíme dovíst, tak jo, tak tam pojďte. Alrika Drago, jo. Ani nevím, kde mám toho síta, toho jsem nechával někde v té staré základně. Jakože v té hlavní asi. Možná jo, možná ne. Tak tam rychle půjdeme, nebo se tady budou vyskytovat do nekonečna. Tak, dosáhli jste vítězství. No, podíváme se na skóre. Tak skóre za jednotky máme 350 tisíc. No, to je dobrý. Sargas Nexus, Charanexus, Procyonectus a Vangarat. Hlavní jednotka Vangarat už byl teda taky zabit. Tady si když tak můžete prohlídnout skóre, na tohle se už já moc nekoukám. Jenom se podíváme, kolik jsem postavil budov. 125 dokonce. Zničeno 98 budov, jakože kolik jsem jim zničil budov a ztraceno, o kolik budov jsem přišel já. Jenom o 6? No. Asi jo, no, jenom o 6, no. Dobře. Takže tohleto. Teďka tady asi poběží titulky nebo něco podobného. Ne, cutscena ještě, aha. The ceremony has begun. Wait! You cannot face him alone! Thank you.
I will not go lightly, fell creature. You are too late. The fusion has already begun, and there is nothing you can do to stop it. No, tak to bychom teda měli. To bychom teda měli další sérii na mém kanále odškrtnutou. Bylo to teda Hermes of Exico. Já teďka přeskočím titulku, jestli to vůbec bude. Jo, jde to. No dobře, no, takže... Tohle bychom měli. Tady to máme. Hermes of Exico konec. No... Ani jsem nečekal, že tam bude vlastně nějaká závěrečná cutscéna. Ale to vlastně do těch her takhle patří. Nemyslel jsem si, že to bude takhle u starý hry jako je Hermes. Vlastně ta závěrečná cutscéna, ale nakonec tam byla. Takže on tam probíhal ten obřad, kde tam byly vlastně ty tři lordy Kerani. Možná, že to byly, ne, Keran může být jenom jeden, tak to byly asi ty strážce temnoty. No buď to byli oni, anebo to byli ještě nějací jiní lidi, kteří jim jsou takhle nějak podobný. Dobře, no, když tam teda běžel ten Drago, tak oni vlastně, Drago a Alaric, oni zabili ty dva. Ty dva zabili, ale ten poslední, ten měl prostě nějakou moc a zabít ho nemohli prostě. On do něj zkoušel seknout, ale oni se to odrazilo pomocí toho kouzla. Takže Alaric... Oni se nevzdávali a přesto teda ještě, že Drago popadnul ten... Něco jako palca to byl, nebo... No, dobře, no, prostě probíhal tam ten obřad, kdy se spojili ty světy. Oni celou tu dobu chtějí spojit svět s podzemí, s povrchem, aby to vlastně měli propojený. A vlastně... Chtěli se zmocnit všech lidí, všech barbarů, aby tam zůstali jenom oni sami, ty padlí. O to jim celou tu dobu šlo. Chtěli prostě spojit ty světy, aby tam byli jenom oni, a chtěli spojit ten svět, aby byl z té jeskyně i s povrchem. Protože oni se přece berou jenom z podzemí. Ale v poslední misi už se brali dokonce i z povrchu. Protože už tam měli nějaký to kouzlo tam a pomocí toho kouzla už se tam teleportovávali, no. Dobře, no, takže... Tuhle tu sérii na mém kanále bych jako nějak moc nehodnotil. Jestli ode mě čekáte nějaký hodnocení k téhle hře, tak... No, myslím si, že takhle jak starý hře, ta hra je z nějakého roku 2004-2005. Původně jsem si myslel, že je to 2008, no. Ale je to nějak 2004 nebo 5, tak nějak, no, takovýhle, prostě takovýhle strategie, jako je tohle, nebo jako je třeba World of Warcraft 3, tak takovýhle strategie už dneska nejsou. Prostě je to jiný a dnešní děcka to nepochopí. No. Takže tady bych k tomu nechtěl dělat nějak
moc dlouhý rozbor, ještě ani nevím vůbec, jak dlouho tohle video bude trvat. Myslím, že to bude mít nějak kolem nějakých těch 50 minut, možná, že o něco víc. No, dobře no, takže měli jsme tady ty tři říše. Nejlíp se mi teda hrálo za ty lidi, protože za ty lidi to bylo nejvíc přehledný a co se teda týče samotného příběhu, tak u těch strategií ten příběh není tak dobrý, není tak poutavý jako u jakýkoliv jiných hrách, protože přece jenom je to strategie a každý, kdo vlastně hraje strategii, tak o ten příběh mu moc nejde. Jde mu spíš o tu hratelnost a aby si prostě jakože zahrál, no. A jakože co se týče toho příběhu, tak snažil jsem se pochopit ten příběh, nemávnul jsem nad tím rukou, nebylo mi to jedno, o čem se tam baví a takhle, vždycky jsem to prostě čet. Což asi ode mě očekáváte, protože přece jenom já vás provázím touhle s tou hrou, tak ještě abych to nečet, to by bylo stereotypní hrozně. No, stereotypní, to je slabý slovo, bylo by to prostě blbý. Byl by to prostě odfláknutý let's play. A teda k té říši, tak bylo to, když jsem si tu hru poprvé kupoval, tak bylo pro mě docela zklamání, že vlastně jak tam máte tu říši, že tam není těch jednotek tolik. Že to není moc realistický, že tam jsou ty kouzla, to sice jo, ale to nebyl hlavní důvod, proč mi to vadilo kvůli těm kouzlicím jednotkám, to není. Bylo to, protože jsem si myslel, že to bude něco na ten způsob Castle Strike. Že si v téhle stíře budu moct postavit hrad. Stejně jako v Castle Strikeu z roku 2003. Ale není tam možnost postavit si tam hrad. Buď tam ten hrad je už postavený, anebo tam není vůbec. Ale spíš tam není vůbec, protože ten hrad tam byl snad opravdu málokrát tam byl ten hrad, no, což jsem si myslel, když jsem si tu hru kupoval v nějakých, já nevím, 13 let, kolik mi bylo, když jsem si tu hru kupoval, čekat, já nevím vůbec, možná, že víc, 13, 14, no, tak nějak mi bylo, když jsem si tu hru kupoval. Takže myslel jsem si, že tam ten hrad jde postavit a přitom nešel. Potom zase mě docela vadilo to, že jsem tam nebojoval proti lidem, že tam byli nějaký barbaři. Ale teď mi to vůbec nevadí. Spíš mi vadilo to, že to není realistický, protože dřív, když jsem hrál vlastně ty hry, tak to, co bylo málo realistický, tak to mě skoro vůbec nebavilo. Ale dneska už je to jinak, no. Dneska už na to tolik nekoukám. Dále. Tady jak je to s tou výstavbou těch budov, pak mi opravdu vadí to, že vlastně ty budovy, to verbování trvá strašně dlouho, někdy. Že prostě jediná možnost, jak zrychlit výstavbu budov, je u té hříše pomocí toho vylepšení, aby to mohlo stavět víc sedláků najednou. Protože v každé strategii to prostě jde udělat tak, aby to stavělo víc lidí najednou. Ale tady se to musí ještě k tomu vylepšit za nějaký ty prachy. Takže tohle je úplně zbytečný, to prostě tam mohli nechat udělat tak, aby ty baráky byly rychle postavený a pak by to netrvalo tak dlouho, než se to vlastně vybuduje všechno. Stejně jako s verbováním. Proč sakra tam jde nastavit jenom 6 jednotek do řady, aby se verbovali? Když třeba jak je to v Castle Strikeu, tak tam můžete dát dokonce i 100 jednotek. Ale takhle se o to furt musíte starat a furt tam musíte naklikávat další a další jednotky, což pro mě bylo několikrát otravný, když se o to takhle musím starat. Prostě bylo to takový, že ty autoři to nechtěli dělat jednoduchý, tu hru. No, nechtěli to, jakože ta hra se tváří tak, že nechce, abyste tu hru měli rychle dohranou. Asi tak bych to řekl. Což rozhodně někdy dává najevo. Ať už s tou obtížností, a vlastně s dalšíma věcma, no. Takže nejlíp se mi teda hrálo za ty lidi. U těch padlých to bylo prostě tak, že ty padlí mě moc nebavily, no. Jakože ty začátečnický mise, ta první, druhá, třetí mise, jo, ty mě docela bavily. Protože jsem si to za ty padlí chtěl zkusit.
ale potom, když jsem za ně hrál delší dobu, tak už to bylo prostě takový, že mě to moc nebavilo za ty padlí. Takže to byl taky ten důvod, proč jsem Armies of Exego moc nevydával ty další díly, protože jsem hrál za ty padlí a protože mě to za ně nějak moc extra nebavilo. Ale za ty barbary mě to taky bavilo. No, nejvíc nebavili ty lidi, ty barbaři taky, ty taky jsou dobrý, ale ty padlí, to bylo takový trošku přitažený za vlasy, no. Ty kouzla a takhle a tak dále. Nebavilo mě to tolik jako ty lidi a barbaři, no. Takže tím neříkám skoro vůbec, jenom jakože, chápete, jak to myslím, no. Takže to by teda bylo k tomu. A ještě teda co se teda týče těch baráků, tak rozhodně jsem od té hry očekával, že si tady postavím mnohem víc baráků, ale ono to ani není třeba. Jsou tady jakože tři baráky, ze kterých můžu mít lidi. Nebo možná, že no, kolem těch pěti, to jo. Ale že prostě, že to vylepšení je zbytečně drahý. Hlavně to vylepšení mě na tom nejvíc vadí. Že vy si tam třeba vylepšíte, já nevím, zvyšuje sílu trolu, útok teda, zvyšuje útok trolu, zlobru, zvyšuje útok kopiníku a prostě tyhle ty věci. Že je to zbytečně moc drahý a přesto tý jednotce to nevylepší ten útok tolik, jak byste očekávali. On má třeba, já nevím, plácnu, on má 17 útok, jo? Má 17 poškození. Když to vylepšíte, tak má 18. Vylepšíte to po druhý, má 19. A po třetí, do třetice nakonec, má 20. 21, no. Takže to prostě, je to zbytečně drahý a i přesto mu to nepřidá ten útok tolik, jak by každý očekával, že mu to přidá. Takže to je další věc, no, ale tohle rozhodně není kritika, jo? To je prostě jenom jakože můj názor, no. Stejně jak to máte s tou obranou, prostě je to zbytečně drahý to vylepšování. A určitě u těch lidí mohlo být víc obléhacích strojů. Já nevím, jestli se dá počítat katapult jako obléhací stroj, jo, ale je to takové jakože obléhací stroje, to jsou vlastně ty balisty, katapulty, hmoždíř, prostě to dělostřelectvo, já nevím, prostě. No prostě tady ty věci, no tady ty obléhací stroje. Mohla tam být dokonce i hradní věž, což nevím, jestli znáte, jestli jste viděli třeba, já nevím, Johanka z Arku, ten historický film, tak tam třeba používali hradní věž k tomu. Sice ji nepoužívali na hrad, ale oni to použili jako most, aby mohli přejít. Tak tohle to je hradní věž, nebo jak máte Mount and Blade Warband. Taky určitě znáte. Tak hradní věž je přímo to, co tam útočí na ten hrad. Tak to tady mohlo být taky, pane bože, když už jsou to ty lidi, když už prostě mají šermíře, kopiníky a tady ty základní jednotky z toho středověku, tak to tam mohlo klidně být. Mohly tam být dokonce i ty praky, který střílí ty kameny, jako z Pána prstenů. Balisty, hmoždíře, který střílí ty koule, jak se podobá, já nevím, jestli se tomu říká jako ruda? Ale to je jedno. Zkrátka, tohleto... Neříkám, že to, co jsem teďka říkal, ty negativní, no vlastně, tady ty negativní věci, ty, které se mi na tom nelíbily, ty, které se mi zdály jakože blbý, tak to rozhodně není kritika na tu hru. Mně se ta hra líbí, takže tím, co jsem teďka říkal, tak to neříkám, že ta hra je podle mě nějak špatná, to vůbec ne, jenom prostě říkám to, co se mi na tom nelíbilo, to, co se mi na tom líbilo a tak dále, to snad doufám chápete. Takže asi tak. Potom, když jsme tam měli třeba toho kněze, jo, dobrý, léčivá jednotka, ale takovou dobrou jednotku mají pouze jenom ty lidi, což mohli mít ty barbaři, oni to právě měli nejhorší, ty barbaři. Protože ty vlastně mohli být uzdravený jenom válečným pokřikem, který stojí 200 zlata, opět je zase nějaká věc, která je příliš drahá a stejně mu to přidá jenom nějakých 150 hápek, jo.
což taky je úplný prdlajs oproti těm ostatním jednotkám, jo. Takže to je zase zbytečně drahý, zbytečně to trvá dlouho, to jsou ty dva mínusy. A ty pozitivní věci, co to má, tak to je to, že to uzdravuje všechny po celý mapě i ve sklepení. I vlastně v jeskyni. Jo, to je sice dobrý, ale trvá to dlouho a přidá jim to málo. Což klidně mohlo být vylepšení, aby jim to přidalo víc, ale ta možnost tady není. No a ty padlí, jak to mají s vylepšením, tak to přece víme, že padlí se vylepšujou prostě tak, že stojí na té svý půdě a to je healuje samo. Sice pomalu, ale stačí to, stejně jako baráky jejich a tak dále. Takže asi tak. U těch lidí mohlo být zase, tam mohly být ty kušinice, aby se verbovali normálně z kasárny klasicky. Jenomže tam jsou jenom elfové, který nemají tak velký poškození jako ten kušiník. No tak kuše prostě dává větší damage. A luk je zase rychlejší, to víme všichni. No, nevím, no, mohly tam být i ty kušiníci. Rozhodně tam mohlo být víc druhů jednotek u té říše. Mohly tam být ty oblehací stroje, jako je balista, prak, hradní věž a tyhle ty věci. To tam klidně mohlo být. No, to je asi tak nějak všechno. Když jsem to teda zapnul poprvé a dozvěděl jsem se, že tam jsou ty knězové, který léčí, tak to jsem si říkal, že vlastně se snaží trošku kopírovat Castle Strike, protože v Castle Strikeu máte, tam to není mnich, tam to není, v Castle Strikeu máte vlastně mnicha. Tady je to kněz a tam je to mnich. A ten mnich vlastně uzdravuje úplně stejně jako tady kněz. Akorát má výhodu to, že kněz může uzdravovat vždycky po jednom. Ale v Castle Strikeu, když máte třeba 20 mnichů, tak 20 mnichů může uzdravovat jednoho člověka. Což je super. Tady to může prostě jenom takhle po jednom. Takže to jsem si v té době říkal, že trošku kopírujou Castle Strike s tímhle s tím knězem. Ale to jsem si říkal dřív, jo, dneska už to tak nevidím. Ale jako jinak mě ta hra vůbec nesklamala. Jenom jakože v té době, a dneska, když si to zahraju po pár letech, tak vlastně mě to vůbec nesklamalo až na těch pár věcí, co jsem říkal předtím. Jinak je to OK, jinak je to úplně v pohodě. Takže jo, tak tohle by teda bylo všechno. Ta hra se mi líbila, dobře se mi natáčela, hlavně byla to taková pohodová série, u který nemusím přímo hrát klávesnicí a myší. U který musím hrát hlavně myší. Ale klávesnici používám taky jenom kvůli tomu, abych si založil super skupinu, jinak tu klávesnici jsem vůbec nepoužíval. Možná občas, když jsem se chtěl podívat na životy, tak jsem zmáčknul Alt třeba nebo něco takového, jo. Ale jinak jsem používal furt jenom myš. Takže tohle z toho série se mi teda dobře natáčelo, dobře se mi to komentovalo hlavně. Bylo to takový pohodový, bokový. A přesto jsem rád prostě, že přestože tahle série nemá tak moc dobrý příběh, tak i přesto to u mě na kanále sledovalo tolik lidí. Čehož si opravdu vážím a nečekal jsem, že to bude sledovat tolik lidí, jo. Prostě myslel jsem si, že to bude sledovat jenom já nevím. Nebudu to tady jmenovat, jo, ale prostě tak 10% lidí, že to bude sledovat, jo, tuhle sérii. Jsem si myslel, ono to sleduje nějakých 70%, když to tak řeknu. A dokonce někteří říkají, že je to lepší než to, co lepší než ten Warcraft, který mu je Hermes hodně podobný, no. Je docela škoda, že už se nemůžeme připojit na multiplayer, no. Ten jsem dřív hrál. Bylo tam hodně serverů. Byly tam jakože vlastní mapy. A bylo tam jakože spousta cizinců. Na Čecha jsem tam snad ani nenarazil, myslím, že 2-3 Čechové tam snad byli, jo, ale to jakože dřív, no, dneska už ne, ani nějak. Takže docela taky škoda, že už ten multiplayer není, no, tam bylo právě hodně lidí, ale vždycky si ty lidi vybírali právě padlí. Já jsem opravdu jsem si říkal, co s těma padlýma mají, že si je musí všichni brát.
A pak jsem si vlastně začal myslet, že ty lidi, co hrajou za padlí, co hrajou za příšery, tak jsem si říkal, že oni sami by chtěli být příšery. Když hraje za pavouka, tak on sám by tím pavoukem chtěl být třeba. Prostě plno lidí tam hrálo za ty padlí a našlo se tam asi jenom pár lidí, který hrálo třeba za lidi. No, asi si mysleli, že ty padlí jsou nejlepší, nebo já jsem hrál spíše za ty lidi, no, pak jsem zkusil ty padlí, aby to bylo padlí versus padlí. A no, většinou to uměli hrát, no, většinou mě teda poráželi, ale to jsem to ještě neuměl dřív moc hrát, protože jsem měl odehranou jenom, já nevím, pár misí z říše, takže jsem ani nevěděl, co jsou ty jednotky zač, co používají, kolik mají HP, kolik poškození a tyhle ty věci. Takže to jsem měl odehraný jenom pár misí z základní kampaně, takže jsem ani nemohl znát ty jednotky, které oni používali na mě. No. Takže tohle by teda bylo všechno k Aramisu. Opravdu vám moc děkuju všem za sledování celé této série. Já si toho opravdu vážím a děkuju všem, co sledovali tuhle sérii se mnou. Vážně, to je nějakých 33 částí, nebo 34 částí, kolik jsem vydal, myslím, že 33. Takže žádná jiná série netrvala u mě na kanále tak dlouho jako Aramis, což se dalo očekávat taky. No. Takže všem děkuju za sledování, vážím si toho a v popisku videa máte odkaz na facebookovou stránku, kde se dozvíte další informace o tom, co se chystá, a dole v popisku taky odkaz na stránku ask.fm, takže pokud máte nějaký dotazy, tak nejrychleji je směřujte tam. Takže jo, děkuju všem ještě jednou, tato série byla teda opravdu něco, bylo to někdy těžký, někdy zase lehký. Bylo to takový něco mezi tím a něco mezi tím, no. Přestože jsem to furt hrál na střední obtížnost. Takže to tak nějak odpovídá. Ale na tu těžší už bych si fakt netroufnul, Nevím, netroufnul bych si na to, možná někdy později, jestli si budu chtít Aramis ještě někdy zahrát, ale nevím, jestli bych se k té hře ještě někdy chtěl dobrovolně vrátit, asi ne. No, takže jo, dole v popisku jsou ty odkazy, já vám moc děkuju za sledování a my se uvidíme u nějaký další série. Pokud by vás zajímalo, jestli z Aramisu natočím ještě něco, tak pár map by tady bylo. Natočil bych ještě nějaký vlastní mapy a jinak už teda nevím, co bych z toho mohl natočit dál, protože už z toho vlastně ani není co natočit. Natočím ještě pár map a jinak to teda bude všechno. Takže jo, my se teda uvidíme u nějaký další série, zatím se mějte a čau!